Já vás vítám u dalšího videjka ze hry Hearts of Iron 4 a máme tady pokračování naší série za Dánské království již v roce 1938. Dnes budeme pokračovat přesně tam, kde jsme minule skončili, tedy vlastně v tom, že už jsme začali tak nějak pomalinku zesilovat naši armádu a především začali jsme pracovat na té nejepičtější super těžké lodi, která jednou bude královat všem oceánům a bude prostě úplně nejlepší na světě. Ano, za Dánsko jdeme prostě tou cestou, že uděláme opravdu nejepičtější a nejsilnější námořnictvo. Uvidíme, jestli se nám to opravdu povede. Tedy naším dnešním cílem, nebo jedním z našich cílů, bude rozjet tu výrobu té super těžké lodě opravdu naplno, aby tam nebyly žádné nevýhody. To znamená zajistit i dostatek surovin, což bude docela masakr. Uvidíme, kam se ve čtvrtém díle dostaneme. Tak tedy, pojďme rozjet čas a jdeme na to. Navíc taky jsem si docela řekl, že už by bylo na čase zjistit, jak je to tady s těma rozhodováním a co to vlastně je to, co tady vidíme, že jo. Ty tři skupiny, které tady máme, za chvilku se na to podíváme trošku víc, ale já koukám, že máme volný civilní továrny, takže budeme stavět nový civilní továrny. A to z naprosto jednoduchého důvodu. Čím víc civilních továren postavíme, tím víc surovin můžeme nakoupit. A to znamená, že o to rychleji budeme pracovat na té naší lodi, že jo. Takže si myslím, že to bude tak nějak ideální. Navíc ty civilní továrny víme, že stavíme docela rychle. Máme výzkum na bonusy na dosah vlastně letadel, což zatím nám je k ničemu, protože vlastně letadla, že ho nevyrábíme, ale můžeme si to připravit. Takže půjdeme se teďka zaměřit na výzkum těch různých možných konstrukcí těch letadel, jakým způsobem je vlastně stavět, že jo, nebo teda vyrábět. Tak dáme si to tam samozřejmě a máme tady nějakou událost a to je, že nějaká norská královna zemřela. Oh, to je docela nešťastný, no. Protože samozřejmě Norsko nám je opravdu velice blízko, že jo. Byla to velice oblíbená figura v Norsku. No dobrá, tedy pokračujeme dál. Mimochodem, v národních zaměření tady potom máme vlastně právě jako možnost nějak hodně spolupracovat s Norskem, no a ideálně se s Norskem i spojit dokonce do jednoho státu, což by mohlo být hodně zajímavý a hodně by nám to pomohlo. Tak uvidíme, jestli se k tomu opravdu dostaneme a zda se nám to podaří, že ano. Tak, zpátky k těm rozhodováním. Tady máme vlastně tři kategorie, kdy vlastně máme tady, že u nich nějakou tu jejich lojalitu, zároveň tu máme jejich vliv a oni dávají nějaký výhody nebo nevýhody. V tuhle tu chvíli nám všechny ty tři skupiny dávají jenom nevýhody a jedná se vlastně o jakoby skupiny těch našich obyvatel, to znamená, je tady ta jakoby ty bohatší, že jo, prostě ta jako ta vrchní třída, že jo, pak je tady střední třída, no a pak tady jsou ty chudší obyvatelé, takže vlastně to jsou ty tři kategorie, které tady vlastně máme. Jsou to vyloženě naše interní problémy, které si musíme v Dánsku nějak řešit. Problém je, že já tady nemám žádný způsob, jak bych mohl nějak zvýšit jejich lojalitu, aby byli spokojení, jo, s tím vedením toho Dánska. Zatím nemáme žádný prostřed k tomu, abychom to nějak zlepšovali. Jinak vyzkoumali jsme právě bonusy na námořnictvo a zároveň dokončili národní zaměření. Výborně. Tak, výzkumy pokračujeme dál, nějaké ještě další bonusy na námořnictvo. A tady si musíme vybrat, jestli chceme spíše útok velkých lodí hlavních, anebo tohle to je co? Obrana proti ponorkám asi. Jo, počkat, tohle to bude asi na útok a tohle to bude na výdrž, jak to tak vidím. Jo, tak nějak to opravdu vychází, no tak půjdeme spíše na ten útok. Naše super těžká loď musí mít velkou palebnou sílu, že jo, a velký bonus na to. Tak, národní zaměření máme hotový, tím jsme si přijali 10 stability a zároveň vlastně poškodili komunistickou i fašistickou stranu. No a zároveň právě v tomhle případě ta střední třída získala, nebo získali jsme u ní vlastně 10 bodů ty loyalty, takže uvidíme třeba časem z toho zbou nějaký ty bonusy a nejenom nevýhody, které nám tam v tuhle tu chvíli běžejí a které nám tam najíždějí a jsou velice nebezpečně skrytý právě v rozhodování. Tak, v národních zaměřeních musíme teďka jít řešit Island, což teda uvidíme, jak to dopadne, protože tady hádám, že nejdříve jako musíme zjistit, jak na to celý, co se tady stalo v Dánsku, kouká Island, jestli vlastně jako zůstanou s náma nebo budou nějaký potíže dělat. Pojďme to zjistit, tohle to je velice rychlé národní zaměření, takže uvidíme, co z toho bude. My teda ještě do Islandu stále nemůžeme nasadit tu autoritářskou stranu, to bychom mohli asi až za dlouho, protože 60% pro autoritářskou stranu to ještě nemají, že jo. Mají 36 a zase tak rychle to nestoupá. Máme tady, jo, konec Ligy národů a britská říše vyhlásila válku Irsku, takže Británie je fašistická, jo. Počkej, máme to tady opravdu hodně teďka nějak, tak moment. Moment, takže pád z Dublinu, jasně, to se týká té války Britové proti, že jo, Irsku. A pak tady máme, že Island se rozhodl, že
Počkat. Oni mají... Jak to tady máme? Moment, moment. Budou s námi spolupracovat nebo ne? Hlubší prostě spolupráce mezi Dánskem a Islandem. Tak teďka vůbec nevím, jak na to odpověděli. Jako nějak se to nepochopil. Aha. Tak už víme, jak na to odpověděli. Odpověděli na to dobře, protože... Jo, oni mohli odpovědět taky tím, že se vlastně osamostatnějí a možná s nimi budeme válčit, nebo... Nevím, každopádně oni se rozhodli dál s náma ještě hlouběji spolupracovat, což je pro nás jenom dobře, protože my teďka vyloženě můžeme jít je integrovat. Tímhle tím národním zaměřením si samozřejmě dáme nějakou i nevýhodu, a to je, že budeme integrovat Island, což na 180 dní nám bude brát trochu politické síly, ale zároveň anektujeme Island a získáme vyloženě, že naše domácí území tam bude jedno. Ale já mám pocit, že Island je rozdělený na dvě území, to znamená, že my jakoby jednu část budeme mít jako domácí a druhou ne, že jo. No, opravdu to tak asi bude. No, nevadí, jako jdeme na to. Stejně to je jediná možnost, kterou můžeme udělat. My tady jako nic jiného na výběr nemáme. To znamená, jdeme opravdu anektovat Island. Dobrá tedy. Nové území zdá se získáme bez boje, což je pozitivní zpráva, protože na nějaký boje zatím opravdu nemáme sílu. Jinak po minulém dílu jsem trochu víc přemýšlel o těch speciálních jednotkách a asi opravdu časem bude lepší vlastně zaměřit se vyloženě na mariňáky, protože ty shock troops jsou sice určitě super, ale jelikož půjdeme hodně přes to námořnictvo, hodně si při nějakých těch válkách budeme pomáhat i loděma, tak si myslím, že ty mariňáci by byli asi na místě. Máme tady, že Británie anektovala Irsko, no, tak tohle je docela drsný. Popravdě i já mám teďka trošku obavy o naše Dánsko, protože my tady kolem máme, že nějaký území taky, který jako by Britové nám mohli chtít sebrat. Takže na to pozor. Vyzkoumali jsme nový protiletadlový kanóny, to je dobrý, takže pokračujeme celkově na lepší dělostřelectvo, ať máme pro naše jednotky, ale já teda budu chtít určitě potom vyzkoumat ty mariňáky, ty máme tady, jenomže ještě nemáme volný výzkumný slot, teď už máme, dokončili jsme vlastně tu konstrukci letadel, tohle jsou krásný výzkumy, ty se nám hodí do budoucna, ale ty mariňáky si myslím, že potřebujeme hned teď, takže jdeme na to, mariňáci první úrovně. Mimochodem, kromě toho, že samozřejmě mariňáci jsou určení na invaze, tam je to naprosto jasný, tak zároveň mají bonusy, když budou bojovat v bažinách, a nebo přes řeku, když jdou, takže to je dobrý, protože 30% bonus na útok přes řeku, to znamená, že ty nevýhody, které běžně máte, když s jednotkama útočíte přes řeku, tak vlastně buď z toho bude dokonce až výhoda, anebo ty nevýhody budou fakt jako nepatrný, takže to je opravdu hodně dobrý. No a to zrovna tady u nás, jakoby, může k tomu dojít, že budeme bojovat přes řeku? Může, kdybychom dobili tady to území, tak tady potom, že jo, no to je docela blbě vidět, ale jo, teď to je vidět dobře, tady takhle, že jo, protéká řeka, takže kdybychom se jako v případě války s Německem, což si myslím, že je asi taková nejpravděpodobnější válka, do které bychom se mohli dostat, tak v takový případě by bylo fajn dobít vlastně to území až sem, abychom nepřítele zahnali za řeku. Tak, máme to výnární zaměření na to, abychom anektovali Island a opravdu, podívejte se na to, Island opravdu tímto zanikl a my máme teda část Islandu jako domácí území, tam jsou dokonce 3 doky, 2 civilní továrny, 1 vojenská, druhý území máme tady jenom jako nárokovaný, tam ale zase nic není na druhou stranu, takže nám to nemusí úplně vadit, že to není naše domácí území, to druhý. Každopádně teda tohle to nám hodně pomůže, jo. 3 nový doky. No vida, vida. A víme, že právě doky budeme potřebovat, že jo. Tak jasně, národní zaměření máme hotový, takže pokračujeme teďka dál a to je vlastně, že jdeme kontaktovat norského krále, protože by nám to mohlo přijít jako vhod v budoucnosti. Tak jo, jdeme na to. Král Hákon VII, král Norska a bratr vlastně našeho krále, no tak tohle to opravdu jako nabízí velice, velice hlubokou spolupráci s Norskem. Jenom tam nějak ten král není a tam docela dost vyhrávají komunisti, takže možná naše první válka nakonec bude s Norskem, že jakoby tam nějakým způsobem dosadíme toho krále. Je to možný, jinak máme volný civilní továrny, jdeme stavit další civilní továrny samozřejmě na našem území a máme volnou vojenskou továrnu z toho Islandu, takže tu zaměříme do obrněných vozidel, ty by mohly být hustý, a máme ty doky volný samozřejmě. Nastavíme víc doků na opravování lodí a ty 3 nový doky, tyjo, do čeho je dáme, do čeho je tam hodíme? Konvoje úplně nepotřebujeme, máme ještě nějaký fakt jako aktuální lodě vyzkoumaný, nemáme aktuálně jenom ty těžký, no. A dělá to na další super těžké lodi, mi nepřijde úplně jako rozumný, že na to asi nebudeme mít, co? Tak tam dáme zatím konvoje, ať aspoň jako něco děláme.
A snad vyskoumáme v blízké době něco lepšího. Vyskoumali jsme teďka náklaďáky, no to zrovna není to, co by nám pomohlo k těm dokům, že jo? A máme tady událost, že Pákistán vyhlásil válku Indii. Jasně, jak se osamostatnila Indie, že jo, tak vlastně tam došlo hnedka k válce. Dobře, my jdeme ale vyskoumat něco dalšího, protože my potřebujeme ještě nějaký další lodě a já si myslím, že posuneme tuhletu sérii ještě o úroveň vejš s tím námořnictvem a půjdeme zkoumat letadlové lodě. Jako co může být epičtějšího než za Dánsko stavět nejenom super těžkou loď, ale ještě letadlovku. Protože tohle by mimochodem byla naprosto dokonalá kombinace. Mít letadlovou loď a zároveň super těžkou loď, tak jsme fakt nezastavitelný, to by bylo opravdu brutální. Tak, máme spousty politických síly, chtělo by to nějak využít, takže dáme si sem nějakého teoretika konečně. A dáme si teoretika na... no, na co? To dává dokonce bonusy na bombardéry, jo. Teoretik, který dává vyloženě bonusy jako výhle, to je hodně nezvyklý. Petr Horn. No, co tam dáme, tyjo? Politický poradce tu žádný zajímavý teďka nemáme, který bychom tam mohli nahodit. Tady hodně jich má, koukám podmínku, že bychom museli být fašisti. Tak to nic, ale moment. My tu máme ty bonusy na výzkum, ale zároveň nám to bere tu naši autoritářskou stranu, kterou máme teď jako vládnoucí. Nechat to nebo to změnit? Zatím to asi necháme, protože ty bonusy na výzkum jsou dostatečně dobrý, aby jako... I když nám to bude krást, autoritářskou stranu naši tu hlavní, tak i tak si myslím, že by bylo fajn to tam zachovat. Dáme si nějaký jiný bonus, jestli to půjde. Tohle to nemůžeme, tak tady nic, co tady? Rychlejší výroba zbraní a stabilita plusová, to by bylo fajn, tohle to je stavba vojenských továren, rychlejší výzkumy, stavba civilních továren, tak moment. Stavba civilních továren, to chci okamžitě, hned teď. A tady si ještě nabustujeme stabilitu, zároveň trošku zabráníme tomu, aby nám to právě kradlo tu naši vládnoucí ideologii, cokoliv, jo, takže celkově jako obrátý vládnoucí ideologie se tím trošku nabustovala, takže i tam ta nevýhoda nám to nebude brát tak moc. Máme tady, že Pákistán a Indie podepsali mír, to šlo docela rychle teda, a my jsme zkoumali nový dělostředstva, což je super, pokračujeme na bonusy pro pročetalový dělostředstva, no a samozřejmě nový dělostředstva dáme hnedka do výroby, ať na nich zapracujeme. Tak, výborně, máme tady, že kontaktujeme vlastně přímo Oslo, tedy hlavní město Norska, máme tady nějaký, jasně, takový asi trošku rodinný setkání v tomhle případě, že jo, to vypadá. Co tady máme, od rozpuštění Dánska-Norska. Což byla opravdová tragédie, tak vlastně, jo, naše státy prostě byly rozdělený, zajímavý, a potom 1905 bylo rozpuštěný Švédsko-Norsko, unie mezi těmi dvěma státama, a potom tady máme, že s tím, že se nám podařilo vlastně v Dánsku obnovit nějakou tu královskou autoritu, tak bychom teďka mohli pomoct Norsku, aby se taky osvobodili od parlamentarismu. Dobře, tak jo. Opravdu vypadá to velice zajímavě tohle série zatím. Jsem zvědav, jak se to bude dál vyvíjet. Pojďme se mrknout na naše národní zaměření. Tak, pokračujeme dál na to, abychom sformovali kabinet, což nám mimochodem nabustuje autoritářskou stranu a otevře nám to nějaký další poradce politický, což se nám bude hodit, takže jako teďka tu politickou sílu si chvilku budeme šetřit právě na ten moment, kdy budeme moct dát nějaký nový poradce. Snad tam bude nějaký poradce, který nám ještě trošku nabustuje stavbu civilních továren, že jo, to by se hodilo. Aktuálně nám vlastně stavbu civilních továren bere to, že máme stále slabý tyhle ty ekonomický zákony, protože nemáme dostatečnou válečnou podporu a zároveň ty nevýhody, které máme tady v rozhodování, se kterými zase můžeme něco dělat, ale... Jo, počkat, my můžeme teďka vyloženě, jo, ten vliv té spodní třídy můžeme úplně odstranit a u těch dalších vlastně teprve jakoby budeme stahovat dál ten jejich vliv dolů. Jo, takže my když stáhneme jejich vliv na nulu, tak je to vyloženě odstraní, takže já nebudu rád ani výhody, ani nevýhody. No, jenomže, to samozřejmě taky odstraníme jako možnost mít tu nějaký pořádný výhody, že jo? Aktuálně to jde nahoru nebo dolů, měli bychom to možná chvilku sledovat. Já mám pocit, že by to teďka mělo jít nahoru totiž, protože tady máme, že třeba tady, že jo, lojalita je 40 a aktuálně měsíčně se to mění o 2 směrem k 50, to znamená jako, že asi by to mělo být dobrý, ne? Mělo by se to časem proměnit snad i je výhody. Ale v případě té spodní tři, tak ta nám dělá vyloženě problémy, tam se to bude posouvat směrem ke 30, což stejně je dost málo. Nevím, můžeme to nějak nabustovat ještě tohleto?
nejenom jako tomu ubližovat, ale nějak to nabustovat, aby vyložili ty obyvatelé byli fakt jako spokojení. Ne, můžeme je prostě jenom naštvávat, zdá se. Máme něco ještě v národních zaměřeních, co by nám s tím pomohlo třeba? Jo, máme! Jasně, vrchní třída bude spokojená, že obnovíme vlastně tady, že jo, aristokracii, takže jasně. A pak tu máme co? Tohle to jsou bonusy na námořnictvo a jo, tohle nám umožní posílat dobrovolníky a vytvářet frakci, to je super, to potřebujeme. Jo, tak můžeme s tím ještě něco dělat, tak nebudeme úplně jako rušit ten vliv jejich tady. Budeme zatím čekat, kam se to bude posouvat dál, jo, jestli to opravdu pojede tak, jak by mělo, ale zdá se, že jo, že to jede fakt nahoru. Tak jo, tak to je dobrý. Teďka by vlastně všechny ty tři skupiny měly jet nahoru, takže by nám to časem mělo dát snad bonusy, nebo aspoň by se měly snížit ty nevýhody, které tam máme. Dáme zatím stavit další civilní továrnu. My opravdu ty civilní továrny stavíme strašlivě rychle, to je úplně luxusní. Já jsem tam teďka dal tu civilní továrnu a máme tam vlastně, že ještě tenhle ten rok, už v červnu, 16. června, to bude postavený, to je fakt dobrý tohleto. Vyzkoumali jsme jinak lepší protitadlový kaony, tak to je dobrý, takže teďka na co půjdeme? Mariňáky zkoumáme, tak celkový bonusy pro speciální jednotky, to si myslím, že bude fajn. Přemýšlím, jaký jako speciální vybavení by se nám potom hodilo pro mariňáky, jinak samozřejmě, tím, že půjdeme na mariňáky, tak časem si budeme otevírat vlastně speciální doktrínu tady, právě pro mariňáky, což nám dá obrovský bonusy pro ně. A zároveň nám tam přidá nějaký nový vlastně speciální podpůrný roty, takže celkově tady bude mít fakt dost dobrý bonusy. Vidíte, teď se nám to otevřelo, protože máme vyzkoumaný mariňáky, takže můžeme dělat za vojenské zkušenosti právě i tohleto. No zatím ale za vojenské zkušenosti si otevřeme nějakou normální doktrínu, ať si můžeme nastavit nějaký ty bonusy v Officer Corps, to znamená vlastně tady. A já přemýšlím, tyjo, jakou půjdeme vlastně naši vojenskou doktrínu v této sérii? Jako láká mě Grand Battle Plan doktrína, protože to nám dá bonusy na obranu a zakopání, což se nám může hodit v případě, že bychom bojovali proti nějakému odostřelnějšímu státu, ano, stále koukám na to Německo, no a zároveň nám to umožňuje velký plánování, což by bylo fajn, ale taky bychom už museli vytvořit, řekněme, nějakou tu tajnou službu, ale no, dejme tomu, že jo, dejme tomu, že půjdeme sem, tak jo, takže v této sérii to bude Grand Battle Plan doktrína. Proč ne? No a tím samozřejmě stejně můžeme dát bonusy. A hnedka stejně nastavíme bonus. Jak tohle je potom bonus a speciální jednotky, to by se nám mohlo hodit, ale ještě ne, jako ještě ne. Spíše, a tady to jsou vyložené bonusy potom na invaze. Zatím si dáme něco, co nám bude boostovat víc vojenských zkušeností a command power, ať se nám to sbírá. A tady si dáme potom pro naše generály, ať je větší šance získávají lepší plánování, protože to sedí vyloženě k té doktríně, kterou jsem tam vlastně teďka nastavil, že jo. Vyzkoumali jsme teda mariňáky první úrovně, to je super, jdeme rovnou na druhou úroveň a tedy taky ty naše shock troops, který jsou takhle zatím, řekněme, docela slabý, předěláme vyloženě na mariňáky, který zatím jsou taky dost slabý. Jo, bude to jako kdyby se to zrovna moc nezměnilo. Takže předělat na mariňáky samozřejmě, budeme potřebovat, koukám, trošku víc pěchotního vybavení, ale méně podpůrného vybavení. Dobře, dobře. A máme to vinární zaměření na to, abychom sformovali kabinet, tak to je fajn, protože teďka budeme mít víc politických poradců a jdeme teďka vlastně potěšit tu vrchní třídu, že jo. Takže tohleto. Máme to je výzkum pro letadlový lodě. Jo, tak to je velice originální výzkum, tak jdeme rovnou na ty novější letadlový lodě, protože ať to máme rovnou aktuální. A ty potom dáme samozřejmě i právě do stavby, jakmile, na to tady máme, že tyhle ty tři roky, co jsme získali z Islandu. Jak to vypadá vlastně s Islandem? Já jsem si taky všiml, že tady jsou nějaký lodičky. Tady jsou nějaký tři prostě bezejmenný torpédoborce poškozený, takže to jsou asi lodě Islandu, takže je přidáme do naší flotily samozřejmě. A máme tu jen výzkum na bonusy pro lodě, to je dobrý, ale teďka budeme zkoumat taky jiné věci. Potřebujeme vyzkoumat motorizovaný, ať jako do budoucna můžeme tím třeba zásobovat naše jednotky, když to bude potřeba, to si tam teďka dáme. A zajímá mě, jestli jsme třeba dostali i nějaký admirály, který předtím byl jakoby na Islandu. No nevím, nevím, já bych to asi možná ani nepoznal, co generály? Netuším. Netuším opravdu, bohužel. No jo, to mi nenapadlo, že když v základu máme docela dost generálů i admirálů, takže jako úplně nepoznáme, jestli tam jsou ty z Islandu. Máme něco v rozhodnutí ještě s Islandem mimochodem. Třeba právě, že bychom najmuli nějaký ty generály od tamtač, vím, že to občas se objevuje v modu RT56. Nemáme tady nic takového. Jinak tady už se to trošku uklidňuje, tady už vlastně ta střední třída, to už nám nedává žádný nevýhody. Ostatní ještě nám teda nevýhody dávají, ale nebojte, všechno to snad bude asi jako časem lepší, že jo? Nebo ne? Tady to zase klesá teďka. Ale proč? Zatraceně.
Jo, protože jsme jim navýšili ten vliv, že jo? Protože mají větší vliv. Aha, no jo, no, to je zlý, no. Tohle to zvýší jenom lojalitu střední a spodní třídy, takže tohle to určitě potřebujeme, jdeme na to. A máme zase volný civilní továrny, jako to je fakt masakra, jak nastavíme. Teďka v tuhle chvíli už stavíme 15 civilního továrnama, jak jsem říkal na začátku tohoto dílu, já bych chtěl ty civilní továrny nakupovat suroviny, ale chci to právě udělat tak, že jakmile budeme stavit 15 továrnama, což je jakoby nejrychlejší možná stavba, že jo, dalších továren, tak teprve, když jako už budeme mít tu 16, tak tu právě dáme do těch surovin. Jo, podíváme se na ty politické poradce, co tady máme, takže co se nám tady otevřelo? Ekonomický reformátor, tyjo, consumer goods minus 15%, jo, no, to je hodně dobrý, tohle to je na vylepšování stavu s ostatníma, víc tovaren na našem území, to se taky všímám, že za chvilku asi budeme potřebovat, ale dobrá, tedy dáme tam to, co nám stahuje consumer goods, protože to já si myslím, že je potřeba, jasně, takže najednou už můžeme jakoby opravdu stavět 16 civilníma továrnama a to je právě ta chvíle, kdy místo toho nakoupíme nějaký suroviny. A nejvíc nám chybí ocel, takže nakoupíme další ocel z Francie. Zatím právě Francie je náš obchodní partner. Tak, jinak ale jako trošku mě taky zajímá, jestli nemůžeme něco jít s tím Norskem, protože já si myslím, že tam nějak budeme moc podpořit toho krále, ne? Nevím, zatím se nezdá, že by tam bylo cokoliv takovýho. V národních zaměřeních určitě budou mít nějakou cestu na to, aby tam dosadili k moci krále, ale oni šli nějakou komunistickou cestou, nebo co to je? No uvidíme, co z toho bude. Máme to binární zaměření, abychom vlastně potěšili spodní a střední třídu, což nám taky navyšuje stabilitu, válečnou podporu o 10, což je super, tu potřebujeme, a boosty pro autoritářskou stranu, což je super. Tak, skončila nám nevýhoda za integrování Islandu, to nám vlastně bralo jenom tu politickou sílu, tak a teďka kam se zaměříme? No tak buď tady, to tady si můžeme přijat další stabilitu a vložit jako bonus, který nám zůstane, rychlejší výrobu zbraní a rychlejší stavbu lodí. To je brutální tohleto, to je luxusní výhoda. Tyjo, to by se nám hodilo. To by se nám hodně hodilo, to nám navyší lojalitu té vrchní třídy a navíc nám to nabustuje stavební sloty, což taky potřebujeme. Tyjo, další věc, kterou potřebujeme. Tady to nám umožní posílat dobrovolníky a dá nám to válečnou podporu. Další věc, kterou strašně potřebujeme, tady jsou samý luxusní věcičky, které nám strašně pomůžou teďka to naše Dánsko nabustovat dopředu. A tady potom asi teda... Jo, tady můžeme buď si vybrat, že je skandinávská spolupráce, a nebo vlastně snaha o převrat v Norsku, abychom vyloženě se mohli s nima spojit. A to si myslím, že bude teda důležitější. No, to si myslím, že bude důležitější tohleto. Takže jako skandinávská kooperace nebude asi úplně na prvním místě to vypadá. A spíše se zaměříme na... Protože tady potom máme obnovu Dánsko-Norsko, jo? Což já si myslím teda, že... Tohle by se nám mohlo strašně hodit. Dobrá tady, ale já nejdřív nabustuju tu stavbu lodí. Víte, že v této sérii prostě chci jít po těch lodích, takže další bonusy. V tuhle chvíli super těžkou loď dokončíme v roku 1941, 1. července. A vlastně jediný, co nám dává ještě nevýhody na stavbu té lodě, tak je právě to, že nemáme suroviny, ale už nám to dává jenom minus 18%. Jako furt je to bolestivý, ale už to není tak moc strašný. Tak vyzkoumali jsme mariňáky druhé úrovně, tohle je paráda, jdeme zkoumat nový zbraně, nový vybavení. A zajímá mě teďka ještě jedna věc, jinak máme tady, že Čína vyhlásila válku Menkangu, to není to, co by mě zajímalo, to nás opravdu teďka nezajímá. A tady můžeme nabustovat výrobu zbraní, bohužel se to teda nevztahuje i na lodě, což je trošku škoda. Máme tady dole někde nějaký bonus, který by nám umožnil ještě rychleji stavit nový lodě. Asi ne, co? Tohle to nám umožní rychleji stavit civilní továrny, což se hodí. Tady to bychom rychleji stavili doky jako takový, tady teda nic. No, tady nic takového určitě nebude a ta v tom posledním taky ne. Škoda. Máme hotový výzkum na speciální jednotky a vyzkoumali jsme teda letadlový lodě 1936, což jsou právě ty letadlovky, které už půjdeme designovat. Dáme tím zkoumat další bonusy pro naše jednotky, ať je naše armáda připravená. Bonus pro speciální jednotky ještě nemůžeme, takže půjdeme se zkoumat něco u lodí ještě. A tady bych se zaměřil teďka možná na lepší tyhle ty střední baterie, protože ty víme, že tam máme taky, že jo, na té velké lodi, takže to tam dáme. No a teďka bych teda chtěl dát do stavby novou letadlovou loď. Ano, skutečně je tomu tak. Budeme mít vlastně letadlovky, takže určitě nějaký ten pancíř na té letadlovce musí být. A potom dáme, no, dáme dvě místa na letadla. Protože letadlový kanon je druhé úrovně, což je pěkný. Pak tu máme radar první úrovně. Motor pro letadlovku druhé úrovně a sekundární baterie druhé úrovně. Celkově na to, že jsme v roce 1939, tak tohle je hodně dobrá výbava pro letadlovku a taková letadlovka by byla fakt super. Takže dáme si ji tam, zrušíme ty konvoje teďka. Je úplně pryč.
a dáme si tam teda letadlovky. Tak bychom si zase jednou mohli vybrat ty bonusy pro ty naše designéry, třeba se nám nabustuje nějaká ta stavba lodí, kdo ví. Dobře, asi spíš ne, ale uvidíme, že jo. Tady jsme si teďka vlastně naposledy, že jo, jsme si tady navyšovali větší dosah, ale větší spotřebu paliva zároveň. Tady můžeme tu spotřebu paliva zase stáhnout dolů. No, kam my se zaměříme? Lepší těžký útok, to určitě potřebujeme. Tak, pak tu máme ještě lepší těžký útok a tady potom je detekce lodí a nebo... Jo počkej, tady je lepší detekce lodí pro co? Pro velké lodě, ponorky a tady to je pro... Jo takhle, jasně, už to chápu. Tohle je lepší detekce nepřátelských lodí a tohle to druhý je, aby nepřátelé nedetekovali nás. Že budeme prostě jako víc skrytý. Chápu, ale můžeme potom zůstat tady, proto nemůžeme. Tady potom by byla rychlejší stavba lodí, ale tady zase je větší kvalita, takže jdeme na větší kvalitu. Jinak tamhle vpravo, jak zatím zrudla ta Litva a Lotyšsko, to není vlastně úplně dobrý, že? Tak, jo, zlepšíme se, abychom viděli nepřátelské lodě. A pokračujeme dál, další designer, tohle to je taky námořní designer, koukám. No, tohle to je pro ten typ lodí, co máme, to Coastal Defense Ship. To zrovna máme v naší flotile. Takže máme tady výzkum na lepší náboje pro střední baterie, jdeme na lepší náboje pro těžké baterie. Možná někdo z vás si říká, proč vlastně stále jdeme na čtvrtou rychlost, když bychom mohli jít na tu pátou, že jo? Bez problému, ale vidíte, kolik tady je věcí, to bych prostě nestíhal ani náhodou. Máme tady, že Rakousko se přidává do spojenců. Velice originální věci se nám tady dějou v této sérii a vyzkoumali jsme nový motorizovaný, což je super. Tak jdeme teďka zkoumat lepší koleje, ovšem. Tam nahoře nám svítí několik věcí a jedna z nich se mi moc teda zrovna nelíbí, jo? Tak dáme si tam další civilní továrnu, když máme volný civilní továrny, i když vlastně ve skutečnosti nakoupíme zase suroviny, takže jo. Takže my si spíš koupíme další ocel od Francie. Dáme, jo počkat, jakoby teďka ty bonusy se neaplikují na tu naši super těžkou loď, no to nevadí, znovu ji stavit kvůli tomu nebudeme. Kdo nám jde vyhlásit válku? Německo? Jo, to je super, že? A protože to nedělají ručně, tak to znamená, že to dělají přes národní zaměření. Tak který národní zaměření by to tak mohlo být, co by mohlo útočit na nás? No, obnovení našich evropských teritorií u Německa možná, jo to bude tohle. Oni budou požadovat naše území, to jim nemůžeme dát, zvlášť, že tam máme výhody, že tu německou menšinu tam, že jo, jsme minule vlastně tak nějak jako uklidnili. No, tak tohle to je fakt špatný, sakra. Co s tím? Tak moment, jakože... Zrušíme na chvilku stavbu těch továren, postavte pevnosti, jo, možná. Možná, že to by bylo teďka na místě víc, jak rychle stavíme pevnosti. Ne, my máme tu nevýhodu ještě na tu stavbu, alespoň první úroveň bychom postavit mohli. Sakra, musíme okamžitě posílit naše jednotky. Mariňáci dostanou posily, více mariňáků tam bude. Dostanou podpůrné dělostředstva, dostanou inženýry, ať se můžou zakopat. A jo, přesně to všechno máme, abychom to udělali, takže zapracujte na tom. Kavalérii předěláme na taky mariňáky. A tuhle tu klasickou jednotku předěláme, ne, tu už nepředěláme na mariňáky, už jich máme moc. Dobře, tak v tom případě teďka tady nějak dáme dokupit ty naše pěší jednotky. Jo, dáme tam vlastně tuhle tu lepší. To znamená takhle, jak tam máme tu lepku. A zároveň to změníme na klasický symbol, takže teďka už máme ty pěší jednotky vlastně pod stejnou šablonou a mariňáky máme se stejnou šablonou. No a máme ještě něco na skladě, co by nám pomohlo. Ty pevnosti, jak tam vyrostly mimochodem. Tak já vím, že na to máme velkou nevýhodu, ale zapracujte ještě třeba na druhý úrovni, třeba bychom to ještě mohli stihnout, že jo? Letecky asi nebudeme mít žádný šance, že jo? Kolik máme letadel? 30. No, tak to je málo. To je určitě málo. Naše flotila přestane trénovat. Máme to výnární zaměření, který nám přidává velký bonusy na stabilitu, výrobu zbraní a stavbu doků. To je všechno super, jen otázkou je, jestli dostaneme za chvilku totálně rozsekáno od Německa. Doufám, že nějak to zvládneme. Nějaký bonusy by tady někde nebyly pro armádu teďka, co? Hodili by se docela. Ale jo, víte co, půjdeme teďka boostovat naši armádu. Já si myslím, že je na to úplně ten jako nejvíc vhodný čas. Bohužel odrodový zákon nemůžeme vylepšit, ekonomický vylepšit můžeme, takže to tam dáme. Ať rychleji stavíme trochu, ať ta stavba jede prostě. A nakoupíme zatím trochu chromu od Sovětů za jednu civilní továrnu. Vyzkoumali jsme lepší náboje pro těžké baterie, to je super, že jo? To je paráda. Vůbec tady nemáme nějaký problém menší, dáme zatím další bonusy pro lodě. Kdyby ta super těžká loď, která nás zachrání, až za dlouho.
Sakra, ale nevýhoda suroviny už je dost malá a máme 100 stability, takže ty bonusy na stavbu tam jsou opravdu veliký. Ve skutečnosti tu super těžkou loď budeme mít docela brzy, jo? Jo, Německo požaduje jižní území naše, Jutland, což je tahle ta část. No a buď jim to odevzdáme, a nebo jim to odmítneme. No, jakože já jim to nechci dávat, jo, já jim to fakt nechci dávat. Ale máme šanci to ubránit nějak, my fakt máme málo vojenského personálu. Ale jo, já budu věřit tomu, že mi to dáme, že my to ubráníme. My musíme bránit naše území. Odmítáme jejich ultimátum. Udělali jsme spousty národních zaměření na to, že nám spousty států pomůže vojensky, že jo? Tak a nás určitě ještě nezapomněli. Doufám. No, jednotky jsou nějak doplněný, trénujeme další 3 jednotky. Německo nám opravdu vyhlásilo válku a... Sakra. No, to je dost zlý, oni do nás jdou hodně drstě. Německo je znovu ve válce, jasně. Nejhorší na tom je, že je ve válce s náma. Zatraceně, lodě půjdou odstřelovat jejich jednotky aspoň. No tak tohle co je ale fakt jako... Ty naše pevnosti nám jsou nějak k ničemu. Oni mají obrovskou leteckou podporu, ty německé letadla, jak tady lítají, ne! To snad ne! Že mi bude muset ustoupit tady na to území vzadu. Vypadá to nejpravděpodobněji, dobře, co nějaký polní maršál, ale máme někoho? Nemáme ještě nikoho jako polního maršála, tak třeba tenhle ten vypadá jako, že by to mohl zvládnout. Ten se toho okamžitě ujme. A ano, dobrovolníci od Sovětů a od Britů, opravdu nějaká pomoc je na cestě. Jenomže na druhou stranu tohle to nevydržíme moc dlouho, opravdu. Tenhle ten nátlak od Němců je dost brutální. Ustupujeme, ano. Počkat, sem se stáhneme rychle. Určitě tam ty Němci byli dřív než my. Sakra. To není dobrý, toto je opravdu velmi, velmi špatné. Dokážeme je porazit, jak tam stojí? Nedokážeme. Takže zkusíme jiný plán, a to je, že se stáneme ještě víc dozadu, ale rychle. Opravdu hodně rychle. A odsud, jo, tohle území je takhle, odsud se stáhneme pomocí lodí k našemu hlavnímu městu. Tam to udržíme, že jo? Ale ne. Braňte naše konvoje okamžitě. Konvoj escort, dělejte. Poražte ty německé ponorky! No to jako jsme u hlavního města, ale nevypadá to vůbec dobře. Vyzkoumali jsme lepší protitankové pušky, což si myslím, že se nám teďka bude docela hodit. Tohle to rozhodně přijde vhod. Vyzkoumáme si lepší radary. A já bych je poprosil, aby ty dobrovolníci od Britů a Sovětů dorazili co nejdříve. Protože tohle je fakt špatná situace. Dobrý, sovětský dobrovolníci dorazili, britský taky, paráda. Aspoň, že ty posily jsou tady. Jak to vypadá námořně? No, konvoje utrpěli jako poškození hlavně. No a těch německých jednotek tam, kolik jich tam stojí zatraceně. Máme ještě nějaký továrny, no není to zrovna extra. Postavte rychle pevnosti, něco v rozhodování nebo cokoliv, co by nám jakkoliv pomohlo. Zoufalá obrana, no tak to až nás napadnou, tak to rozhodně bude na místě. V tom případě otevřeme si vojenskou doktrínu na... No tohle tam nepomůže s obranou. No, něco na obranu, tady to je na obranu. Rychlejší a efektivnější zakopání našich jednotek. Kolik máme teďka zakopání? 37 můžeme mít maximálně. Dobře, Němci jdou do nás. Já dám teda tu zoufalou obranu. Tahle série nemůže skončit takhle. To prostě ne. Máme tu Sověty a Brity, to nám pomůže. Navíc město se brání lépe než pláně. Oni nás tam tak rozsekali právě, protože to bylo na pláních. No, problém je, že my tady odsaď už nemáme kam ustupat. Bychom potřebovali vojenský průchod přes Švédsko, ale to nemáme a oni nám ani nechtějí dát. Zatraceně, no tak. Sověti, Britové, bojujte, honem! Musíme to udržet, ale o dost víc státu nám se bojalo vojenskou pomoc a nic. Jak zkoumali jsme nový zbraně, to je fajn. Jdeme zkoumat bonusy celkem pro speciální jednotky, i když je to ještě malinká to budoucnost. Nový zbraně dáme do výroby, samozřejmě. Pracujeme na tom. Největší náš problém je samozřejmě teda vojenský personál, ale ty tři jednotky přivolat můžeme na pomoc, to se bude hodit. Jak to vypadá? Jenom by nám tam jako nedorazili nějakou jednotku úplně. Bohužel s těmi tam dorazili třeba ty britský nebo ty sovětský, tak s tím já nemůžu nic udělat. Jako absolutně nic. Tady je fakt velký problém, že oni nás zahnali až takhle dozadu, že já jsem nestihl zastavit ten jejich útok někde jako jinde. Já jsem věřil z začátku tomu, že ubráníme tyhle ty dvě území, já jsem tomu fakt věřil. Ale nějak to nedopadlo, co? Sakra. No, už tam jedna naše jednotka je docela potíže, ale tak ještě to zvládáme, že jo, ještě to zvládáme. Němci, jak jste tohle to mohli udělat? Proč jste to udělali? Jo, letadla už nemáme.
Někdo, kdo by nám pomohl? Asi ne, co? Jsme na to prostě opravdu sami. Někdo tam přišel o jednotku a myslím, že to jsme nebyli zrovna my. Doufám teda, že jsme to nebyli my. No každopádně my si tam dáme zoufalou obranu, ať opravdu ty naše jednotky nedoráží oni. A bráníme, no. Ten náš generál taky tomu zrovna moc nepřidává s tou první úrovní. Ale on se naučí, on to zvládne, já mu věřím. Za chvilku tam musíme jenom ty naše jednotky, protože ty britský, sovětský, ty úplně prostě ty Němci rozsekaj. No tak, bojujte, to dáte. Kdyby nás nebombardovali při tom dělané letadlama, no ono strašně moc dělají těch letadla, určitě to je naprosto jasný v tomhle případě. Ne, opravdu přeci nebudeme poraženi. Přeci ta série neskončí takhle trapně. To bylo strašně smutný. Lodě, pojďte je bombardovat, to je naučí. Můžeme je bombardovat opravdu loděma? Můžeme! Tyjo, takhle to je dobrý, to jako, aspoň ty lodě nám jako k něčemu jsou, jo? To si myslím, že je velice pozitivní zpráva. Co ale potřebujeme dát, jsou okamžitě silnější odrodový zákony, bonusy pro armádu, jestli tady ještě něco máme, co by nám pomohlo. Genius na speciální jednotky, tyjo, ale to by bylo fajn. Experta na pěchotu, no, já jsem to trošku zanedbal, tyhle ty věci. Vyzkoumali jsme lepší koleje, to je super. Pokračujeme, bonusy pro naši armádu na lepší útočení. Další štíteček zatím, dobře, Britové a Sověti už úplně vypadli pryč, takže teď už je to vyloženě jenom v rukou naší armády, našeho generála, našeho polního maršála. A ty teda jako dělají co můžou, ale jestli to bude stačit, nevím. Lepší zakopání si tam dáme, i když já nevím, jestli ty Němci nám ještě vůbec dovolí, abychom naše jednotky nějak zakopali, protože nás teďka drží vlastně neustále pod útokem. I když jako docela dobře jim odoláváme, ty naše jednotky v té obraně vlastně tolik nezaostávají za nima. Tak bojujte. Nemůže to takhle skončit, prostě nemůže to takhle skončit. Já věřím, že to skončí dobře. Že jo, to musí skončit dobře. Sakra. Ne. Jako, no. Ta naše pěchota. Největší problém je, že my si nemáme kam stáhnout. My jsme potřebovali udržet aspoň ještě o jedno území víc, když jako je pravda, že tam vepředu jsou vlastně pláně, takže reálně, i kdybychom vlastně to drželi tam trochu vepředu, tak já si myslím, že bychom to možná neudrželi. Že stejně by nás vlastně přejeli úplně neuvěřitelně. Jako bombardujeme je loděma, naše jednotky odolávají. Tu pevnost tam samozřejmě nemáme, to jsme nedokázali postavit, když nás drží neustále pod útokem. A dát na nějaký protiútok by asi byl úplný konec, to mi přijde jako úplně nesmysl. No, teďka nás nechávají trošku vydechnout, to je fajn. Protože nám jde nahoru to zakopání, který tam máme, na který jsem dal ještě žeho bonusy přes to našeho polního maršála. Pomohlo to nějak výrazně. Máme jako hodně velkou obranu už teďka. To znamená, ty jejich jednotky nás tak moc nepoškozujou. Navíc generál už má i dokonce Urban Assault Specialist, to znamená expert vyložený na městský boj. No a sice jsme se dostali do fakt nepěkné situace ve čtvrtém díle, ale budeme tady pokračovat se příště a já doufám, že tuhle situaci dokážeme nějak vyřešit a že se z toho dokážeme nějak dostat, protože tohle je fakt špatný. A pokud nám se prohlá město, tak já nevím, jestli nás udrží na živu to, že oni nám chodí po Islandu. Vážně, udrží nás Grónsko asi ne, co? No tak prostě za každou cenu v příštím díle bude muset nějak ubránit to hlavní město. Já si myslím, že šance je, takže bych to nevzdával. Budeme bojovat. A něco z toho vzejde, no. Tohle bude drsný, tohle bude fakt drsný. Už vidím, jak mi budete psát do komentářů, že jsem to podělal, že jsem tu armádu nepřipravil lépe, nebo že jsem jim neodevzdal to území, ale uvidíme, jak to půjde, nechme se překvapit. Ode mě to dneska teda bude opravdu všechno, už tak jsem tenhle ten díl trošku víc natáhl, protože jsem byl zvědavý, jak se nám bude dařit v té válce, jak tam byla ta válka. Doufám, že se vám tohleto pokračování líbilo a pokud se vám líbilo a stejně jako já věříte v to, že bude i další díl, který nebude mít 3 minuty, tak tohleto video rozhodně nezapomeňte hodnotit palcem nahoru, hoďte tam ty lajky, udělá mi to velikou radost. Samozřejmě, pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr, nebo tohle video můžete sdílet, a nebo se můžete přidat k našim členům, možná rovnou dokonce k našim sponzorům a tím mě mega moc podpořit. Opravdu velké díky všem členům. Děkuji za vaši pravidelnou podporu. Napište mi nějaký super komentář a já se na vás budu těšit u dalšího pokračování naší série z Hearts of Ironu za Dánské království, která se překvapivě rychle rozjela, že? Ty první díly vypadaly tak klidně, no a teď to najednou šlo hodně rychle z kopce. No. Každopádně těším se na vás u příštího dílu. Do té doby se zatím mějte a zatím čau!